vyrážíme na trať. Hnedka schody, ostrá zatáčka, tady se mi to tam moc nelíbí. Dropík dolů, Adrian mizí pryč a jedem po něm. Jdeme na něj, high speed sekce, 60 km/h. To jsou tečka, ty krávo. Ty tohle to bylo strašné. A jedeme. Ani moc jsem nemluvil, bylo to tak intenzivní, že to moc nešlo. Letíme za Adrianem, hodně rychlý rider, takže sypačka veliká a jedeme 17 metrů skok. Tak jsme tady, odřazujeme, odemíkáme, klopenka, jedeme dolů. Tak, schody, wallride. A jedeme za ním. Tady jsem trošku rychlejší, protože jsem těžší, takže se za ním budu příjemně držet a letíme dál. Odpalujeme dubly. Další breaking point u sloupu. Boom, breaking point. Trefujeme. Další breaking point, boom. Trefujeme. Koberec. A letíme za ním. Sypanice. Adrian musí hampat, já nemusím. Tak letíme. Tak. Odemykáme. Podřazujeme 3 převody dolů. A jedeme do hlavní divácké sekce. Jsme tady. To jsem trošku podřadil moc. A jedeme do finální sekce tratě. Co to jede za lineu, to nevím, ale nebyla rychlejší. To byl Carbonara Shark Fin, finální sekce. Tak, plochý zatáčky, brutálně uklouzaný, žádná velká zábava. Tady přijíždíme dolů, klopenka a Rubens. Nad jížděčkami vystřeš Ačko, tak, skok, a jsme tady. Yes.